Krásný den. Já bych vám chtěla předvést práci s čakrovým kyvadlem. Já jsem se rozhodla vlastně ukázat vám, co všechno dovede kyvadlo. A chtěla jsem jenom říct, že kdybyste měli zájem si toto kyvadlo koupit a stejně tak, kdybyste měli zájem si koupit tento čakrový kruh, tak jednak si ho můžete vyrobit a jednak i to kyvadlo, i ten čakrový kruh si můžete koupit na mém www.astrobohačova.cz. Na levé straně je tam sekce léčivé kameny a tam si najdete různé druhy kyvadel. Než začnu hovořit o tom, jak se pracuje s čakrovým kyvadlem, tak bych chtěla říct, že vás budu postupně informovat o různých aktivitách nebo činnostech, jak s kyvadlem pracovat. Jenom jsem chtěla říct, že na mnoho věcí se pracuje s různým druhem kyvadla. Abyste si nemysleli, že máte jedno kyvadlo, samozřejmě můžete si pracovat s jedním kyvadlem. Ale postupně vám potom ukážu, jak vlastně si vybírat potraviny s kyvadlem. A příští měsíc máme úplněk v paně, já budu mít teda novoluní v paně, já budu mít přímé vysílání a na to přímé vysílání vám ukážu, jak si můžete udělat svou vlastní diagnostiku kyvadlem, ale to už nebude s čakrovým. Teď vám ukážu, jak se pracuje s čakrovým kyvadlem a vidíte, že to kyvadlo je v barvě čaker. A tady máme čakrový kruh a ten čakrový kruh má vlastně barvu červenou, to je první čakra, která znamená vaši stabilitu. Barva oranžová, to je druhá čakra, druhé energetické centrum, které znamená vlastně vaši kreativní činnost, ale také vaši sexualitu a to, jak vypadáte před okolím, jak jste přitažlivý a také, jak jste tvořivý. Další čakra, žlutá čakra, je čakra, která hovoří o vašem zdraví, takže jedna, dvě, třetí čakra je žlutá čakra. Čtvrtá čakra je čakra srdeční, ve které najdete téma lásky, sebelásky. Pátá čakra je čakra krční, která má na starosti vaši komunikaci, jak jste schopni komunikovat. A šestá čakra je čakra, která má na starosti vaši intuici, je to čakra třetí oko. A potom je sedmá čakra, to je fialová čakra, to je vaše napojení na vesmír. A hnědá barva je vlastně ochranný obal kolem vašeho těla. První čakra, červená, se nachází úplně ve spodu vašeho těla, na spodní části páteře. Druhá čakra se nachází tam, kde máte pohlavní orgány. Tato se nachází v oblasti pupku. Tato čakra se nachází v oblasti srdce. Tato v oblasti krku, to je čakra komunikace. Čakra intuice se nachází, to je to třetí oko. Fialová čakra, to je vaše napojení na vesmír. A hnědá čakra, nebo hnědé energetické centrum, to je váš ochranný obal. A jak se s tím pracuje? Vy si dáte nějakou otázku. Pamatujte si, že když pracujete s kyvadlem, tak ho uchopíte úplně jemně tady do těch rukou, vůbec ho nějak nedržíte a tady si ho zaměříte na střed. Zeptáte se na nějakou otázku a zeptáte se na otázku, na které čakře mám pracovat, abych. To znamená, že potřebuji například zvýšit svůj finanční příjem nebo mít větší pocit stability. Takže se zeptám, na které čakře mám pracovat, abych zvýšila svou hojnost a svůj pocit stability. A teď pozor. Nadzvednete čakrové kyvadlo, ale fakt pracujte s čakrovým kyvadlem a dívejte se úplně někam jinam. Vůbec to kyvadlo neřešte. Otázku jste položili a vůbec nezaměřujte svou pozornost nikde. Kyvadlo se určitým způsobem rozhýbe. Vy se můžete dívat, kam chcete. Dívejte se, kam chcete. Vůbec kyvadlo nevnímáte. Kyvadlo začíná reagovat na vaši otázku. A mně to ukazuje červenou čakru, to znamená, že aby se zvýšil můj příjem,
tak je potřeba mít větší stabilitu. To znamená, že stabilní prostředí, čili vaše afirmace. Já mám stabilitu, já žiju ve stabilním prostředí a nezapomeňte, že první čakra je vaše páteř, to znamená, nese vás vaším životem. Takže si uvědomte, že teď, když vám čakrové kyvadlo hovoří o této věci, tak máte krásně a vzpřímeně se nést. Abych vám ukázala, jak to funguje třeba i na jiné věci, tak dám otázku, na které čakře mám třeba pracovat zítra, abych se cítila v pohodě a prostě, aby se mi zítřejší den podařil a aby byl zítřejší den kreativní. Tak, dám opět kyvadlo do středu, odpojím se od kyvadla, dívám se úplně někam jinam a čekám, kam se mi kyvadlo začne hýbat. Zatím neřeším nic, dívám se jinam, dívám se, kde co lítá. A tady vidíte intuice. To znamená, že kyvadlo mi ukázalo tmavě modrou barvu. Zítřejší den budu pracovat na meditacích, vnímat svou intuici. No a samozřejmě jsem říkala, že chci ten den prožít krásně, takže vlastně budu vnímat svoje nitro, co mi kde vzkazuje. Kyvadlo už se mnou hovoří dál, protože já už jsem to pochopila. A ono jede, vidíte, ono s vámi hovoří, přesunulo se mi na fialovou barvu, což je napojení na vesmír. To znamená, že vlastně komunikovat s vesmírem. Takže já se budu dívat na nebe, budu komunikovat s vesmírem, budu hlídat Lunu, protože ona začne přibývat, protože vlastně teďka bylo novoluní, takže Lunu není vidět. Takže jsem pochopila kyvadlo, že jedu zítra komunikaci s vesmírem, s nebem, s hvězdami. Vidíte, kyvadlo jako se mnou normálně mluví. Najednou ono přeměňuje svůj směr, začíná se hýbat úplně jinak, já nedělám vůbec nic, jo, a teď kyvadlo čeká na další otázku. Já tu otázku položím a zeptám se třeba, na které čakře mám pracovat, aby se, já nevím, abych se mohla lépe soustředit na svou práci. A zas dívám se, co kde lítá. Kyvadlu jsem svou otázku dala. Kyvadlo se pomaličku, ale jistě začne nějak chovat. A já nevidím zatím, jak se chová, nevidím ani, kde se pohybuje. Ptala jsem se, co mám dělat, abych se mohla soustředit na práci. A kyvadlo mi najíždí na hnědou barvu. Abych se mohla soustředit na práci, to je moje ochranný obal, moje aura. To znamená, pouštěj si do života lidi, kteří tě nebudou od tvé práce zdržovat, nebo nebudou ti dělat zlé situace, nebudou tě nějakým způsobem zlobit. Pouštěj si do své ochranné aury jenom klidové lidi, lidi, které tam chceš a situace, ve kterých ti je dobře. Takže já jsem vám ukázala, jak se vlastně pracuje s takovým čakrovým kyvadlem. Ukážu vám vlastně příště i práce s jiným druhem kyvadla. A kdybyste chtěli takto pracovat a takto komunikovat se svým kyvadlem, tak to čakrové kyvadlo si můžete u mě objednat na e-shopu. A komu se nechce vyrábět si čakrový kruh, tak také ten kruh si můžete objednat u mě na e-shopu Léčivé kameny. A já se těším, až vám zase ukážu další práci s nějakou ezoterickou technikou. Ahoj!